dokážete si stáhnete. Resuscitace, stabilizování zraněného po pádu na kole anebo obvazování poraněných končetin. Jedná se o situace, na které by měl být teoreticky připravený každý z nás. V reálné situaci ale člověk často spanikaří. Simulační kurz první pomoci, pořádaný nezávislou organizací IFMSA, se právě na tyto situace snažil studenty připravit. Akce je určená pro studenty medicíny, pro studenty všeobecného lékařství a jsme rádi, když přijdou studenti z různých ročníků, takže od prváku do šestáku se můžou zúčastnit. My vlastně namícháme do týmu po třech a potom řeší ty situace. Pro skupinky bylo připraveno 5 stanovišť. Důležitá byla jak rychlost, tak zároveň správnost provedení. Po ošetření zraněného čeká skupinu konzultace případu se zkušeným lektorem, kterým poradí, jakým způsobem mohli postupovat lépe. Máme připravené checklisty. Na těch checklistech máme v bodech nastíněný správný postup toho, jak bychom chtěli, aby účastníci postupovali. A snažíme se, aby si odnesli vždycky jednu věc, jednu takovou take-home message. Účastníci kurzu si museli ve skupinkách rozdělit role a spoléhat se jeden na druhého, protože zraněných bylo na jednotlivých stanovištích i více. Líbilo se mi, že ty situace prostě byly fakt jak kdyby to bylo ve skutečnosti, já jsem se do toho úplně vcítila. Akce byla náročná nejen pro zúčastněné, ale i pro samotné organizátory, kteří nad přípravou náplně kurzu strávili bezmála 2,5 měsíce. Určitě bychom v tom rádi pokračovali, ale uvidíme, jak budou dostupní naši lektoři, což jsou většinou studenti 5. a 6. ročníku. V rámci organizace IFMSA mohou studenti vyjet na stáž do zahraničí anebo se zúčastnit různých dobrovolnických projektů. Pro Muni TV Matěj Hudák a Zuzana Novotná.